Kde je Petra? Za hodinu přijede. Kde je Míla? Pryč? O hodinu později. Ahoj. No ahoj. No konečně čau. No já do toho hrobu jednoznačně půjdu. Mě se ani ptát nemusíte. No takhle. Já do toho hrobu půjdu. Ale já bych tam šla, jo? Takže já, jo. Takže ty Líbo a já. A co ty Petro? Já nevím, jestli bych do toho hrobu šla. Já ještě uvidím.